Dámy a pánové, čus, já jsem Pospá, vítám vás u nového videa a toto video bude o faktách o mně. Vybral jsem takové ty zajímavější fakta, protože bych jinak mohl vymyslet piče milion, takže vybírám ty zajímavější a doufám, že vás něco překvapí, jako já si myslím, že vás určitě něco překvapí, protože já jsem takový divný jedinec, než ostatní lidé, no. A ještě si asi říkáte, že mám zase stejné tričko, tak to nemám. Teda jakože mám stejné tričko, ale je to myšleno tak, že tyto dvě první videa jsem natáčel hned po sobě. Prostě jsem to natáčel hned po sobě ty videa, kurva. Tak jo, jeden. První fakt. Jmenuji se Marek. Holkám se toto jméno líbí, mně se to jméno absolutně nelíbí, ale třeba po mně potom pojedu. Really, nigga? Bydlím v malé obci na Moravě, okres Uherské Hradiště a kraj Zlínský. Takže jestli máte chuť za mnou jde popít, pokalit, není problém. Mám rád alkohol, dokážu si vypít pátek v sobotku, nedělá mi to problém. Prostě se dokážu ožrat jak ta píča, to vám budu říkat. Mám vrozenou nemoc, což je porucha barvocitu. Porucha barvocitu je taková nemoc, kdy nejste schopni rozeznat nějaké barvy od sebe. Já mám konkrétně slabost na zelenou a žlutou. Jestli znáte takové ty kvízy, kde jsou kolečka a v nich jsou nějaké čísla nebo písmenka, tak já absolutně některé obrazce nebo čísla v tom obrázku absolutně nevidím. Já tam vidím jenom kolečka. Já jsem si tady připravil nějaké obrázky, což tady teďka vidíte na obrazovce. A budu vám říkat, jak to já vidím. Jak to vidíte vy, jestli máte správné oči, tak určitě to poznáte. Já to v tom nevidím ani hovno. Na první obrázku 25, to vidím úplně v pohodě. Další bych typl na 29 nebo 20, třetí absolutně nevidím, to prostě vidím jenom kolečka. Další je 56, další bych řekl 38, to je blbost, a poslední je trojka, co dá, ale třeba tady tento obrázek, kde jsem ho tady viděl, tento obrázek tady absolutně nic nevidím, já jsem prostě na to úplně blbý. Jestli vás zajímá, jestli jsem měl s tímto problém u autoškoly, tak jsem problém neměl, řidičák mám, ale nemůžu mít profesionální řidičský průkaz, takže nemůžu být třeba taxikář nebo pilot, něco takového. Profesionální řidič prostě nemůže být. Tak, jedem dál. Další fakt je ten, že letos maturuju, takže mě držte palce, budu to muset udělat, nebo mě z toho jebne. A to udělám. Já jsem haluzák, budu muset být haluzák, prostě mě držte palce. Jsem pro každou srandu a vždycky jsem byl za takové toho třídního blbca retarda, což jsou vlastně pořád, takže absolutně nemám rád falešné lidi a už vůbec ne falešné lidi na YouTube. Já když se na to dívám na YouTube, to je úplně přeplněné, mě z toho úplně špatně. Doufám, že takový nikdy nebudu, ani být nechci, protože je to fakt něco hnusného. A ještě když jsme u těch falešných lidí, tak ještě nemám rád cyniky a prostě takové ty sarkastické mrtky, já to nechápu, já jsem na to úplně blbý. A nemám rád takové lidi prostě. Další fakt, a to je asi jediný, který si na sebe strašně cením, a to je ten, že asi po 2,5 letech jsem přestal kouřit, za což jsem velice na sebe hrdý. Kouřil jsem, nevím, 5-6 cigaret denně, o víkendu to bylo horší, to padla krabička, když chlastáte, tak padne krabička hned. Každopádně teďka občas, když si vypiju, tak mám pořád chuť na kouření, ještě jakože nekouřím teprve měsíc a 7 dní, nekouřím. Od nového roku jsem si dával předsevzetí. A ještě pořád jakože mám třeba chuť si zapálit, když jsou ožralý, ale zkusím si dávat žvíkačky anebo to rychle přepít, no a snad to vydržím. Další fakt, který bych vám rád chtěl říct, je ten, že ve videích nebudu mluvit spisovně, budu si mluvit svoje, budu mluvit po moravsky, jestli se vám to nebude líbit, můžeš to křížknout tady na vrchu, nevím kde je teďka pravá strana, asi tam to vykřížkuj a nechoď se. Jsem levák a tudíž i nemehlo. Strašně jednoduše si dokážu skurvit hlas s tím, že řvu, když třeba zase u toho chlastu, prostě piju, řvu, na druhý den skoro nemůžu mluvit. Stačí mi strašně málo k tomu, abych přišel ohlas během třeba 5 minut, když řvu, je to, nevím, tak to mám, no, suretard, no. Tak, blížím se poslednímu faktu a to je ten, mě tady padla kamerka, hoši, já jsem si to všiml nějak pozdě, to se vám omlouvám. Poslední fakt je ten, že asi jediný youtuber, který má u mě respekt, tak je Peťan, nejenom z toho důvodu, že chlastá samozřejmě, ale z toho důvodu, že je to Moravák a je to strašně jeden z mála youtuberů, který není ještě tak zaprodaný, jak ty ostatní youtuberské mrtky, to mě z toho úplně na hovno, vole, to je mě z toho na piču. Chtěl bych se s ním někdy potkat a zakalit a úplně jako youtuberský můj cíl, nebo youtuberský, vole, prostě můj, vole, ne cíl,
YouTuberská výhra. Moje YouTuberská výhra je asi taková, že by s tím někdy, neříkám, že to vyjde někdy, já jsem v podstatě jak ta piča, že by s tím někdy natočil video. To bylo všechno, nevím, kolik těch faktů, já jsem to nepočítal. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pište mě do komentářů, co bych měl natočit, jaké fakta bych měl natočit další, nebo případně nějaké challenge, návrhy, všechno mě pište. Já si s váma pokecám, není problém, odpovím vám na všechno. Za každý váš like, subscribe jsem velice rád. Já se s vámi loučím a čus!